Vítám diváky YouTube kanálu Model Hobby magazínu u dalšího představení a testu, a to tentokrát RC modelu Monster Trucku od Losy, který nese název Ten MT. To MT je zkrátka pro Monster Truck. Samozřejmě většinou jsme zvyklí na to, že Monster Trucky jsou výše postavené nebo mají vyšší světlou výšku. Nicméně tento Monster Truck od Losy je trošku přikrčený, ale já si myslím, že to není na škodu. Má velice pěkný design a my se těšíme, až se s ním projedeme, protože jsme dostali k testu i lipobaterii, to znamená, můžeme ho napájet pořádnou šťávou a nemusíme se spoléhat na nějaký NIMH akumulátor. A teď si jenom stručně řekneme o tomto modelu pár věcí, představíme si ho a více informací se dozvíte v článku, který je v Model Hobby magazínu číslo 10/2016. Pojďme tedy na ty hlavní body, jestli to tak můžu říct. Po sejmutí karosérie se nám objeví podvozek. Ten je z nylonových, nebo z nylonu, plněného skvělnými vlákny. Ta tuhost je neuvěřitelná, já to prostě neskroutím. Zajímavostí a takovým bombonkem je, že akumulátor se vkládá ze spodu, kde jsou tady dvířka přes otočný pantík. Ten akumulátor, my jsme dostali Blackmagic, je to dvoučlánkový lipoakumulátor s kapacitou 6,5 Ah, konektor EC3, je to hard case. Pokud budete do modelu si pořizovat vlastní akumulátor, máte tam uvedeno, jaký by měl splňovat parametry, protože tím, že je zde připraven už ten box na akumulátory, tak samozřejmě se tam nevyjde každý. Takže na to si dejte pozor, nicméně běžným hard caseům by to činit problémy nemělo. Model je poháněn střídavým elektromotorem, má 130 amperový regulátor chlazený větráčkem, to znamená má aktivní chlazení. O řízení se stará digitální servo Spectrum, stejně tak Spectrum máme přijímač, který v sobě integruje stabilizační systém AVC, neboli Active Vehicle System. O tom už jsme xkrát mluvili, hodně si psali a potěší, že máme zde ještě vypínač, to znamená, můžeme model vypnout a zapnout. Já jenom také nasadím karosérii, jestli se k tomu vypínači, no, při hrubším odklopení kastle samozřejmě na vypínač dosáhne. Model vyniká robustní konstrukcí, ta vychází designově ze závodních podvozků Team Losy Racing. I to ten v názvu nebo desítka je v podstatě odkazem na právě závodní řadu od TLR. Takže v tomto směru nemůžu nic vytknout. Tlumiče jsou obrovské, tlumí perfektně, kola jsou také obrovská. Náboje jsou velice, velice robustní, takže já věřím, že s tímto modelem zábava bude. Takže to je tolik, co můžu říct k modelu samotnému. A máme zde ještě v setu vysílačku. Je to již známá Spectrum DX2E. S tím, že jediné, co jsem si všiml, že se změnilo, je, že už tady u toho otočného ovladače, toho kolíku, kterým se normálně u modelů, které nemají AVC, nastavuje duální výchylka řízení, tak tady už máme nad tím napsáno AVC lomeno, právě ta dvojí výchylka. Nebo, takže z tohohle pohledu to je taková spíš inovace, že tam přidali to AVC, aby ten uživatel rychleji našel, kde se ovládá intenzita toho stabilizačního systému. Většinou, co jezdím, to nechám na těch 50%, ono se to opravdu projevuje při té jízdě a člověk si potom užívá vícero to řízení samotné, takže to tam necháme nastavené. Vy samozřejmě můžete AVC vypnout a nebo ho dát úplně naplno, ale o tom jsem se kdysi přesvědčil, že to až tak jako ideální úplně není, respektive to není ideální u těch modelů aut, která mají kvalitní konstrukci, protože tam je to spíš na škodu. Já jsem to před rokem nebo dvěmi lety testoval na závodní Bugině 8 a v podstatě tam ten systém AVC byl spíše na škodu, protože ta Bugina bez něj nebo s vypnutým AVC jezdila lépe než s ním. Takže, jak říkám, je to model od modelu. Na druhou stranu je pravdou to, že Monster Trucky mají obrovská kola,
To znamená, je to obrovská práce pro to servo a vůbec na to řízení jakékoliv překážky více rozhodí ty větší pneumatiky než nějaké užší pneumatiky u Bugy, takže tam zase to ABC opodstatnění má, bude to lépe stabilizovat ten směr tohohle toho modelu. No, tak nezbývá, než teďkon vzít auto a půjdeme na testovací dráhu, ale tentokrát jsme zvolili takovou netypickou, tak snad si to užijeme.